Tak koukej, ty kucí holky. Koukej, Hanko. Jaký jsem ti vypěstoval salát, jenže já ti ho nemůžu připravit, jo. Takže já ho zbaštím sám, jo. Ale, normálně víš, ty pole jsem připravil, než jsem jel na ten ostrov v moři, jo, v Egejském, tak jsem tady byl a zasadil jsem, opravdu jsem to počítal, snad bylo jich přes 500 salátů. Úplně byly malinký, jak jsem ti ukazoval. Dneska jsou takhle veliký, už se úplně musela sundat i ta folie nad nimi, aby tam mohly růst, jo. Čili to je on, jo. Takže já ti ho takhle aspoň posílám a říkám ti, koukej, budeš se moc jednou vytahovat, že tvůj Pavlo tatík udělal takovýhle saláty, ňami, ňami, ňam, úplně biologický, úplně čistý, jo. Na takovým krásným místě, podívej, nikde ani auto nejede, nic, jenom salát. Tak ahoj a daj si dobrou chuť s ním.